Hele, Eliška už přelejla. Jsem měl vidět, jak tam leze. Už tam leze, už tam leze. Už Eliška leze. No. A uvidíme, jak bude křičet. No to bude. Jančku, sedni si tady. 3 hodinky, řekni si. 3 hodiny. On mi 4 tak, Eliška, ty skáč. Ale je, Eliška je až takovýhle. No. Ty nebudeme řvát. Tady teď vezmeme vlastně 3, 2, Vším ukazuje. Jo. Oni vyzarve Monča. To by se nebálo. On se kouká dolů. Jako ta holka bude skákat. Koukej, bude skákat. Už to bude. Jo. Koukej, dívej, už se dává ruce za Jo. Si dává ruce za hlavu. No to jo, ještě to. Tam pak pojedou Už jde. Já jsem říkal, jak pěkně bude křičet. Stáhli jsme králíka. Jo, no. Ona se bála i odrazu. Michale, polož ještě Králík. Lišku mě nikdo nepřeslal. Myslím, že utekli i strnčí tady okolo všechny. No já. a pak vejde na Ještě bude řvát, až ji budu vytahovat. Tady se ani podle mě nemluvil, tak Ještě to nějak házelo, ale... No to ona je lehká, no. Zase si myslím, že šnostný pocit je ne tak, jak dorazíš dolů, ale když tě to vypinkne na hlavu zase. A teď ty vyletíš nahoru a zase dolů. No to znám. Já znám Elišku. Ona se za chvilku poblije. Jo, Michal může být až tady. Ale už jde nahoru, já tak. Eliška ještě nechce křičet. Ale až Tak ji bude zamávejte. křičet, Já myslím, že nás ani nevidí. No to je hotová. Přibliž si ji. Uka. Ne, to nemůže, to natáčí. Už mává. Ona mává spíš těm lidem. Nám? Mává se. Ale to byla... Bála se. No, proto to trvalo tak dlouho. Za blátku, že trošičku křičela i padám tohle. Toničku, nedrbej do mamky, ona natáčí. To nemůžeš drbat, to potom nebude vidět nic, víš? Už jí vyndula. Má po gumičce do vlasech.
Ještě z letadla. A chudáček Olíška. Taky chudáček chtěl. Nedrkej do mě. Toníku, Já bych chtěl se o něco opřít. tak se opři vozeň. Já, ale oni na ní stříkají. Olíška skáká z takovýhle vejš.